Jmenuji se Petr Šimeček, jsem partnerem v Kebule a Kebula se zabývá tím, že pomáhá svým zákazníkům zpracovat data, aby je mohli líp analyzovat. Kebula roste skvěle, my jsme za poslední půl roku otevřeli další dvě pobočky, dneska jsme roztažený přes 16 časových zón, máme vlastně kanceláře ve Vancouveru v Kanadě, v Londýně, v Praze a v Singapuru, to jsme otevírali naposledy v minulý měsíc. Používáme Google Apps masivním způsobem, celá firma dneska má veškerý dokumenty v Google Cloudu, máme Google Maily, Hangouty, nedovedu si představit, že bychom spolu přes 16 časových zón komunikovali, aniž bychom nepoužili Google Apps, bylo by to de facto nekoordinovatelné. Do budoucna budeme najímat jenom ty nejlepší lidi, kteří nebudou chtít být zavření v kanceláři a tím pádem bez Google bychom nebyli schopni je vůbec zapojit do celého dění a organizace našich procesů a vztahů ve firmě.